The euphoria of finally having an independent Czechoslovakia, which was established in 1918, did not last long. Adolf Hitler became a chancellor in Germany and started to build his empire. For Czechoslovakia, World War II began when the four powers, Germany, Italy, France, and Great Britain, signed the so-called Munich Agreement. In order to settle the crisis fight over Czechoslovakia, the powers agreed to cede the Sudetenland border areas to Germany. The Czechoslovak government was forced to abandon all military positions and equipment without damage to Hitler's army. The country became a part of the Reich as a protectorate of Bohemia and Moravia. Many Czechoslovak people declared the Munich Agreement was treason. Broken trust to the Western countries will later impact on the rise of communism. The war came to an end and the majority of the protectorate was liberated by the Russian army. Czechoslovakia was devastated after the war and people were still in shock from the years of terror, which communists turned to their advantage. Public opinion was influenced by the disappointment caused by the First Republic's allies during the Munich Agreement and the enormous sacrifice of the Soviet soldiers during World War II. The Communist Party, with its utopian principles, won the election with 40%, and Czechoslovakia, without knowing it, was soon to become part of Stalin's empire. The nation woke up and saw through the ideals of communism, however it was too late. The decisive moment for the birth of the totalitarian communist regime in the Czech lands came on the 25th of February 1948, when the communists definitively broke the resistance of the remaining democratic political parties and took the fate of the Czechoslovak people under their control for 40 long years. The success of the communists in February 1948 was the onset of one of the most tragic and sad periods in the history of Czech and Slovak nations. These dark times began with a wave of mass illegal practices, imprisonment of political opponents, and false political trials. These practices affected hundreds of thousands of innocent civilians and their families, and their unlawfulness, which took its toll, was not selective, for no one could be protected against it. The largest sweep of political trials was prepared by the state security between the years 1948 and 1954. When about 100,000 people were prosecuted for political reasons. The first to be purged were soldiers and security workers who were loyal to communism. Veterans from both wars, including Czech fighter pilots who were serving in the British Royal Air Force, non-communist politicians, musicians, professors, priests, doctors and lawyers. People who were prosecuted were facing a cruel fate. Many were tortured and a number of them executed. Zbigniew Fiala retells the story of his father and the injustice the regime did to his family. Chtěli, aby dělal ředitele jednoty, on nechtěl, on říkal, že nechce v žádnou spolku chodit. Potom Luboša, jeho bratranca, ten byl popravený v Praze, že padělali jídelní lístky. Potom vlastně, když Luboša v srpnu popravili, tak děda říkal, že to někdo udal, jo. Tak někdo to udal, no a u nás udělali šťáru. No a tak potom dědu zatkli, zavřeli. Brácho měl 10 měsíců nebo 11, oni přišli, oni ukradli a jí nádobí všechno, že babka, jako moje maminka, neměla v čem ani ohřít jako jídlo nebo pro toho deseti, já jsem byl na cestě. No a tak ještě, že tady byli jako bábička Bukáčková, jako tý samozřejmě pomohli, no a potom no, já jsem se, to říkala jako maminka, že jsem se vlastně narodil nějaký předčasně, myslím o měsíc nebo o dva a dřív, protože ty stresy a všechny tyhle. Děda vlastně byl odsouzený za devizové ohrožení státu. Oni měli zlaťáky ještě z Rakouska-Uherska a to každý děcko jako dostalo. No a oni to našli a tak za 10 zlatých rakouských korun dostal, myslím, 18 nebo 20 měsíců Jáchymovi. Jáchymov was an area with many concentration camps where political prisoners were sent and forced to work in uranium mines. About 75,000 people passed through the camps in the Jáchymov area. Many of them died of lung cancer as a result of the inhumane conditions in the camps, while others were shot dead as they tried to escape. Já jsem se 2. října 50. narodil, takže
až přišel z Jáchymova za těch 22 měsíců, já nevím, to je jedno, tak teprve jsem ho poprvé uviděl. První vzpomínku na ní, to je, co jsem říkal, té mamince, to je tahle fotka. Fotka z července 52, kdy mě bylo 10 měsíců, tak to je první věc, co si pamatuju ve svém životě, že babičky sestra bydlela v Novém Městě na Moravě, tak mě tam dali a s brákou tady odjeli na návštěvu do toho Jáchymova, tam je napsaný loket u toho, tam je někdo vyfotil a já jsem vrval strašně. To si pamatuju, jak nasedají do autobusu v Novém Městě na náměstí. Ne. No, strašně málo. Communists decided to confiscate everything that was classified as private property. Collective economy was the plan. Anyone who showed a disagreement was a threat to the regime. Landlords and farmers were prosecuted as traitors and enemies of the socialist establishment. One of them was Yaroslav Novotny, a farmer with family members in America. Contact with the Western world was prohibited, which was the true reason for Novotny's imprisonment. However, he was prosecuted for 27 years for a murder he didn't commit, a murder that never happened in the first place. V té škole najednou přišla zpráva, že ve veselí se střílelo a že můj otec je vrah. Učiteli všetci k nám zaujali takovej úplně negativní postoj. My jsme byli děcka těch nejhorších lidí, jaký vůbec existují. Tak se tak nějak stalo. Já jsem prostě přijela ze školy a táta byl pryč. No. A už jsme ho neviděli pak rok. No a tak my jsme měli opravdu strach, že už ho nikdy neuvidíme, protože na 27 let nevěděli, kam bude. After finding out her husband will be gone for 27 years, Marta's mother took his passport photo and made copies of it, so the whole family remembers what he looks like. When Marta was older, she was able to visit her father in the prison. To tam byly takový jakoby klece a pod tím byla asi tak 10 cm jenom prostora a nad tím byl teda ten to pletivo. A my jsme mohli podstrčit ruku jenom pod to pletivo, aby jsme si s ním podali ruku. Žádný jiný styk nebyl možný. A on fakt nebyl vůbec k poznání. A on se na nás smál a jenom se smál, chtěl být veselý, ale to byl takový křečovitý smích. To jsme byli tak přísně střežený, že vyšli jsme třeba za chalupu a tam byli cizí lidi a my jsme nevěděli, kdo to je. Oni to byli estébáci v civilu. Oni ty lidi byli už tak sfanatizovaný všetci tady tím socialismem a tak ustrašený, že se báli komukoliv odporovat z té strany a z toho režimu. Prostě oni poslouchali jak ovce. Nechci tu dobu ani jako... Docela mě to dalo hodně práce, než jsem si to všecko zpátky tak nějak uvědomila. Jindřich Pešek remembers the day his father was arrested in 1952. Jindřich's father, Aldrich, was linked to a resistance group and prosecuted as an enemy of the regime. To akorát bylo před Velikonocema. To dělal nám holubičky. No, oni si tam přišli. Pak jsme o něm jako měsíc nevěděli vůbec, co se děje. Pak přišel spis, že byl začenej jako státní bezpečnosti v Pardubicích, že je tam na vyšetřovací vazbě, že se mu nesmí posílat balíčky. A nic se z něj nevyvíjíme, že nějaký případek přes nějaký to jejich velitelství, tak to... No, pak, co si vzpomínám na to, tak jsme tam byli, to bylo někdy v červenci, červenec. A tak byl ten, a přišla jako pozvánka, že může Máti dát jako
navštívit s dětma, no tam jsme jeli do těch Pardubic. No a tam byl otec, jsme přišli do takové místnosti, já nevím, 3x4 metry a on stál takhle do rohu. A to si jako pamatuju dobře, no a nám to bylo divné, jako proč, jako ten, no pak ten vyšetřovatel nebo ten dozor, co tam s ním byl, tak jako se otočil nebo odešel. A on jak se otočil, tak byl takhle napůl, úplně slítnutý obličej. Pak jsme za ním se byli podívat na té Křižanovické přehradě, když tam dělal. No tak tam už jako to bylo takový volnější, že jo. Tam mi bylo divný, proč jako se nehlásil jménem, a když přišel jenom číslo. The 17th of November 1989 will always be remembered as the day when communism in Czechoslovakia fell. It was the 60th anniversary of a student revolt against the Nazi occupants. Influenced by this historical event, some 5,000 students went into the streets of Prague, where they were stopped by a police cordon. The demonstration was a violent one, but launched the Velvet Revolution that ended the long 40 years of communistic terror. All three participants do not want the documentary to be published in Czech Republic. They do not want to put their families in risk in case the regime ever comes back. Communism has never left the country. It keeps living inside of the people who fear it, even 30 years after the revolution.